Dobrý den, já jsem Šadran a vítejte u třetí epizody ze série Ragecraft 2. Já jsem tu společně s Lozhobusem a vydáváme se za nebezpečím a čtyřma jeho smrtama. Jo, nezapomněl jsem. OK, takže čau análníci. A právě jsem pošla po zahrádku, ups. No, naší zahrádku bramborovou. Nezabíjej mě, ty. Ne, já tě nezabiju. Ty máš motičku, jak si to oprat. To jsme zrovna tyjo, tady před začátkem epizody našli zombíka tyjo, ve zlatém brnění a místo toho, aby dropnul brnění, tak dropnul bramboru. Ano, přesně tak. Což je teda o mnohem lepší, ale mohl taky dropnout kus brnění. Jo, ty máš tu bramboru, Jo, a i tam hodím. OK. Je tam. Tak, takže jsme teď teda připravený, tyjo, máme nějaký brambory, nějaký se pečou, možná, že to je ještě něco ninjnu, spece. A jsme ready na výpravu, že jo? OK, takže můžeme rovnou za mečem. Tady máme našeho zombíka Pepika. Jo, no. Až získáme name tag, tak ho pojmenujeme a dáme ho do klece někam. Bude to nějaký přítulný pet. Pet. To půjde. My půjdeme tamhle za sluncem, asi že jo? No, posledně jsme byli tady a tam jsou ještě nějaký chodby, ale myslím, že bychom se klidně mohli podívat do té budovy. Máš torčky? Jo. Hodně torček. No, 33 teďkon. Tady máme nějaký set spawn point. Jo, že se možná bude spawnovat tady, nebo ne? Jo, když umřem. Teda Sežna. pokud to nenecháme creeper. Já se tady jenom projdu, kdyby se tady nahoru chtěl něco spavnout. Ale tady je krásný meč. Tempest Blade. Jo, A ti... jak moc je krásný. Je nějaký enchantovaný a je nějaký magic item je to. Jo. Ale kaloty ty ti vemu teda, jestli to nevadí. Klidně. Dobrý, vyřešeno, cesta dolů. Jsi to tam odpálil? Okej. Okay. Já jsem tady našel nějaký stejky, nějaký enchantovaný meč, tu klasiku, co jsme měli v tom hrobě. Nějakou lepší tuniku. Nějaký antidoty. Tady ten Tady. spolu, ne, tady zruším. O, skeleton, vypadni. To svítím trošku tady. To vypadá celkem jednoduše, tady ta budova, jo. Nahoře teda čistý, jo? Jo, tam Čist, jsem byl. clear. Yes, sir. Já neznám ty od Counter-Strike ty pokyny, takže. Ale já taky ne, to je z filmu. Roger did. Zase ten meč? Tady? Ne, dál? ne. Ty ho nechceš? Ne, vem si ho, to je dárek. OK. Pak až najdeme to, tak mi dáš lepší. Tak jo. Takže co, stiskneme to tady, nebo budeme No chodit od jasně. začátku? Tak on je to stejně daleko od těch věcí, co máme, tak to klidně můžeme. Bachovička. Ale máme tam tu vlnu bílou. Jo no. Ty jsi to teda stisknul? Já ne. Já myslím, že když to. Dobrý to. Já myslím, že když to stiskne jeden, tak tam stojí oběma, ne? Nebo Jo, ne? tak já to zkusím stisknout. To napsal něco? Nic? Kdo ví? OK. Takže pokračujeme dál. Jo. Spomínala takhle sem. Ty krásný, ty máš nějaký enchantovaný dřevěný meč, Jo. A mě dáváš železný, vážně, vážně. Když jsi tam teď vzal nějaký magic, nebo jaký to byl? No právě, že máš horší, ty jo, a dáváš mi ten železný meče. A vidím spawner, tamhle na creepery. Pojďte, Jo pojďte, no. pojďte, pojďte, pojďte. Oh, okej, okay, dík. A dobrá nahrávka, ty. Tak je po něm. Krása. Přijel celý autobus těch creepů. Joj, ty vole. Creepří zájezd, jo. Jo no, tamhle jsem tyho viděl nějaký město. Tamhle za vodou, možná že to ani není za vodou, možná že se tam dá dojít pešky. Jo, že by tudy. O, tady uhlíčko, to je ono. To je akorát
Nám osvítím. Víc uhlíčka, víc spavnerů. Ano, spavnery hnedka rozbijeme, nenecháme nic náhodě. Jo no, máme na to tady lidi, Creeper to zařídí. Já se musím nažrat nebo zemřu. To neděje, to je prešpatný. No tak když tu máme blíž, máme nové spavnovací místo. Nějaký přístav tady nebo co to je? Tady asi bude ten Charon, a tam je čestka, já jdu pro ní, tam určitě bude nějaký. Tamhle je ten spavner. Ne. Auč. Lodičky tady jsou. A jaký creeper tam je? Ty jsi šel do té budovy tam? No já jsem se tam jenom šel podívat. A? Vyšel proti mně skeleton a potom nějaký pavouk a potom další skeleton a říkal jsem si, že to radši nechám. Podíval jsem tam později. Ne! GG. Okej, pátá. Okej, funguje to. Počítadlo. já myslel to spawnovací místo. Nefunguje. To je bída. Vymydlil jsi to tam, vezmeš mi věci, nebo se mám vybavit doma? Hned se tady zničím tady ten spawner, tak ti jenom vědět. Aspoň meč tady dřevěnej vememe, no, vememe kamenej. A jdeme. Tak pojď creeper, odpal to. Ne. Slabý creeper, ty. Okej, nauč. Už se ženu. Chtěl jsem říct pomalu a jistě, ale já běžím, co to dá. A špatně, tady to není osvícený, další smrt. 15. To vydržíš, to dáš, pojď. Špatná cesta, totiž tady ještě máme neosvícený kus. A to byla strašná chyba. Mistakes were made. Ty srdíčka se nějak nechtějí doplňovat. Tamhle nějaká... Dírka, jsem zde, šadránku, prosím tě. Vítej zde. Jo, děkuji ti, pozbíráme naše... A tady lovin tu hrabodní z té vody, ale máš to hodně. Ještě někde to mám rozprsklý. No, myslím, že dobrý, ale. Tak, co rychle oblíkneme. Ne, kdo mě zase snajpří? Kdo asi, ty? Zombie, hele. No, to je on. Přišli jsme o torčky. Vůbec. Nebo jsem se ještě nevzal. Nevzal. Až to nejde harabondí, ty, že ani nepoznáš, co je tvoje. Ale přitom jsem nic neměl. No víš to. Jsme se vydali na výpravu. Ale vzadu tyhle jsou nějaký liány. A hromada dřeva na tamhle tom ostrůvku. Rado zajímavě. Tamhle to vypadá jak nějaký polorozbořený nějaký most. Který končí v půlce tady ty vody. A o to jsem přišel, asi jsou šípy, těch jsem měl docela hodně a nemám žádné. Jo, kolik jich chceš? Pár. Jo, já mám takhle, ok, dobrý. Tak já ti mám takhle pár. Já mám přes tak. Jo, pokrumpáč jsem, jo, ten mám tady, kameny. Tak co ještě chceš, nějaký poušny? Ne, už to bude, já ten tady trošku upravím. Diabrnko. Já jsem přišel o brnko, já ti tady čvrnu jednu. Ještě, že nosíš jednu navíc, to je ono. Jo, sekera za dva zlatý. Luxem, šípisem. No tohle to vypadá to jak nějaká pevnost, opravdě. Nějaká pevnost a tam jsou nějaký redstone torče. A bych se možná vydal nejdřív, než se podíváme přes tu vodu. Kde teď seš, prosím tě? Tady. Jo, tam nahoru, OK, takže jdem tam. Jsem tam nechal v té bedně nějaký věci, abych měl když tak co brát. OK.
To možná, že bychom si ten spawn mohli potom nastavovat nějakýma komandama. Když tak nad ním přemýšlím. Když nám to takhle nenastaví hra, my jsme to mohli jak to ošefovat. Udělat nějakým příkazem na tom místě. Pozor, creeper, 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 padej! Chtělo by to na ty creepery knockback. Jo no, třeba kdybych já měl něco na meči, že, který jsi mě dal a který jsi nevzal. Který má knockback 1. Jo, tady čestka. Hezký kalhoty, beru. Upgrade. Abych taky svítil růžově jako ty. Stejně, nejdřív podívám toho dokola. Okolo. Sharpness Unbreaking Match. Spomenuje všechny creepery. Ty jo. Ty buchové, když se člověk odrazí. Zajímavý. Já jsem taky naběhnu, trošku to tady osvítím. Tak. Malý kopeček vzadu, dobrý. Jsem na druhé straně, je tady východ. Nějaký body. Hej, creepy, creeper, creeper. Možná nejdřív podívám za tu vodu, než se podívám dovnitř. Třeba to tam bude bezpečnější. Ne, ne, ty vole, ty se mě tady dávaj, ty vole. Fuj. Normálně to byl sandwich jak svině. Ty krásu, ty jsou tam na tebe připravený. Rychle sem, do papace, do healovace. A? Nahoře budou spavnéry, to štíš někde schovaný. Našel jsem meč, hele, pro tebe. Je enchantovaný, ještě nevím, co na něm je, protože ten ještě si musím vypořádat s pár spavnerama, ale vypadal dobře. Co? Svítil krásně. Vampire jde pro mě, už je po vampirovi. Sharpness 3, knockback 1, breaking wake, to je dobrý. Na nějakou kůži. Hej, těch zombíků, nechceš mít pomoc, šadránku, prosím tě. OK. Pavouk mě zabije. Si stáhni. Já chcípnu! Ty vole! Smrt číslo 6. Oje. Bomba, vole. Opravdu bomba. Proč to děláš, člověče? Vy tady nikdo není? Tady jsou jenom dvě zombie, co tě zabil? Taková potupa, ty. Jak můžeš umřít proti zombie? Není tady někde čestka, je tady čestka, okej. Okay. Třeba je moje. Jo, těch brambor opečených. Nechám ti tady i ten meč. Zapomeň si ho vzít. Nechám ti tady i sekiru. Je to tady možná tvoje. Jsi tam vůbec dojdu, jestli měl se mezi tím šestkrát to nezabije. Ne, tady doprava. Snad všechno, ty jo, se tady nic nespawnuje, co ti zabilo? No vyleze všichni z té budovy a vrhli se na mě. To já jsem do toho vchodu hodil dva bloky, ty jo, je to vyřešený. Kromě teda na tady ty malý borce. A, máme mrkev, jej. Vylez malý zombík, ty jo, jsem mu trefil šípem a máme mrkev, tady ta čestka. Ještě tady kalhoty. Ten Spectral Blade je možná zlatý, když tak na to koukám. Ten je fajn. Tak, teď si nějak oblíknout, ať... Tak co jsi mi dal, ten zlatý meč, jo? Mhm. Vyzkouš. To vypadá dost dobře. Ok, jak já tady zase schovám další nějaký meč, když... Opět zemřu, abychom měli, nebo abych měl z čeho brát. Už tu máš takhle naplánovaný, jo? Jo, jo. Já mám 25 torčí a pravděpodobně jsem tě všechny ukrad. Máš nějaký torče? Myslím, že 25 torčí na tohle stačit nebude. Nemám žádnou torči. Takže mám tady vykutat uhlí a i dřevo tady je. Já mám nějaký dřevo v inventáři a to je asi jenom nakupuje, co? Si trochu
trochu zdálíme, ať nespawnujeme ty potvory v tom. Dva. Tak nakolik myslíš, že tady to dáme točí? Mám 61. A máš ještě uhlí nebo nemáš? Tady jo, v orečkách. Jo, pokud je vykopu, někde, tamhle. Tak, okej. Okay. Já myslím, že 80 točí by mohlo stačit. Myslíš? Hm, můžeme to zkusit. Ti tady nahodím 40. A kladu na zem. Okej, okay, já teď se o tebe nevzdálím, vole, já. Okej, okay, tak jo. nebudu mrtvý. Protože mrtvý prtví. Tak já bych to viděl, že jsme mohli začít třeba s tady to věží, to je taková krásně naklep toho kroje. Hlavně se nenechat tyho schodit někam na zem. Krásná ruční tyho zámečnická práce nad tím říže. To je ono. Kdy jsi šel zase, ježišmarja, on mi jenom uteče, on mi prostě... to už jsi mě ztratil. On mi prostě nechá zemřít za každou cenu. Tady tu nebych nechodil, tam je malý zombie a skáče, je strašně radostný. Tady nejsou schody nahoru, že? Ne, okej. Okay. Tady dole se to celkem hemží, musím říct. Jo, teď nám skočí na hlavu, půjdu za náma. Právě, že nahoru moc nevidím cestu, jo. Nevím, kudy tam. Efficiency 2, krumpáč, pojď, fešáku, pojď, chcípni, jo, knockback funguje, je to dobrý. Jsem spadnul dolů, je to dobrý. Okej, okay, tady to bych mohl seřizat. Ne, ne, vampire, vampire. Se to nějak naspavnovalo teda. Jo no. Trochu je to tady zamnožený těma spawnerama. Chtělo by to, tamhle už vidím ten spawner jeden. Co tady? O je, dobrý creeper, jo. Pojď. Ty vás se tady kryjovo mi krosí zprava, já jsem tam schovaný, aby mi nekrosil zleva. Já ale jinak zemřu zase, no. Emerald. Neumírej. Záchrana přišla v pravou chvíli. Si zavři dveře, tyjo, když nechceš, aby ti tam někdo chodil. Dobrý triky, tyjo. No do psí prdele, ty vole. Ach jo. Ryb. Ola. Ty vole. Bože můj. Ne, kam já furt běžím. Čověčák, umíráš, proč to děláš? Čověčák, umírám, proč to dělám? Ty jsi zemřel, jo? Ještě ne? Přece nejde, aby šadran zemřel přece. Jo no, to se musí zastavit na 1,5 srdíčkách. Já si bych se odsetnil rychle vykopat. Ty vole, to člověk může být vyzbrojený a chce a zdochne, ty vole, bože. O jaký vyzbroj to mluvíš, ty vole, nemáme ani pořádně železný armor. Ty vole, kde se to tady spavnuje, kde jsou ty spavnery, podzemí určitě někde, zakopaný. Tak ono je to všechno propojené jako jíma cestičkama. Bouřka ještě tam nějak, kde začíná. No tam levička, tam je teďka trefí tím. Ta tě trefí. až tě z toho trefí. Tak jsem běžel zbytečně, vole, protože chcípnu na potion. Bože. Čověče. Ty tě dávaj. Ok, teďka tady jsou ty věci. Na to tady já sbírám do bedny, nebo se aspoň budu snažit, protože ti furt přibývají toho. Okej.
bednat, jo, toho. Vítej. OK. Jak jsi se sem dostal, tyjo? Wow. Proběhne skrz celý tyjo hrad, ty úplně bez stresu. Bez stresu, mám půl srdíčka. Ty král. Co ti chybí? Všechno. Život. Jsem rád, že jsi vzal tyjo ten chestplate, protože mě prasknulo, že jsem tady úplně chodil lahoty bez ní. Jsou tam ještě lepší kalhoty tady. A pár hromada dalších věcí. A můžu ti tady věnovat to zlatý jabko. To prej zachraňuje život. Mám to uvěřený, měl jsem ještě jedno. Tak meč, iron, vememe meč, krumpáč, tak krumpáč mám teď nějaký. Ne, vezmeme tenhle ten meč. Já mi se tady furt spawnou ty skoty, je strašný. Člověk to má osvícený, tyjo, stejně se tam spawnou furt. Okay. Rychlá obíhačka, tyjo. Na jedna široký cestě, to je ono se skeletonem v zádech. Co já vlastně potřebuju? Nic víc, jídlo, krumpáč, meč, že jo? Jo no, ideálně s knockbackem. Se to tady hodí na těch cestách. Mám knockback. A. Lopatu teda ještě vemu. Joink. A tu sekeru teda vemu, takže nakonec mám teda skoro všechno, co jsem měl. A torčky nemám. Já jsem ti asi zase všechny sebral. A ty jsi teda někde nahoře teďka? Už ne. Už jsem dole. Ty budu už, až tam. Už ne. Nahoře ty spavnéry, tyjo. Dobrý, už jsem zase tady. Zdravím, luk, šípy, máme, nemáme. Jo. To do tebe hodím. Luk, šípy, co jste ještě chtěl, torčky. Okay. A dodáme snipři toho nahoře, on už tam není, tamhle, pojď. Vejš. Kdeže? Vejš. Je tamhle, okay. Vidím to. Snipy to, já tam naběhnu. Tamhle je další. Poslední věta před smrtí, snipy to, já tam naběhnu. Jo. Ty, jak se tam ale, teď to dobře, padlo hlavně, všechno dolů. Hlavně mě netref, jo. Dobrý, okej. Okay. Musím se najíst, vyhnout si šípů. Matrix. Jo, ale dostal jsem ho na takovou dálku, tyve. Máš? Bomby? Tam určitě bude něco excelentního v té česce, protože... Jo no. To je na vrchu, tyjo. Ještě tady musím vyřešit druhou stranu. Dobrý. Okej. Okay. Dobrý. Tak. Dobrý. Máme to tady dobitý. Velká paráda. Jsou tady standardní věci jako v normálních českách. Jo. A ještě jsem se nepodíval do té hlavy. Tý zamřížovaný. Aaaa, tady ten keep asi nechce, abych se tam vůbec vdíval. Okej. Okay. Tyhle, mám nabito, teď jsme tam vlez. Tam. Dva Blaze Powder, jsme prej dostali. Jako fakt jenom tohle jo. Jo no. Prej GG, tyjo. Já myslím, že bychom asi mohli opustit tady to. Nechat ty moby, co tady jsou dole, tak se despawnout. Tak, ty staví ze dřeva. Vážně. Sorry no, tak já jsem... Takový hodnotný materiál. Spíš si pojď tady toho sebrat věci z Česky a možná, že jsme se mohli vypařit tady z toho. To bych prohlásil za celkem OK dobitý. Dobrý, Česka je prázdná, tak kudy? Super. Třeba takhle tudy. Jo. Třeba takhle. Funguje. Mocha na creepera. OK, dobrá práce. Tak. A okay, pocit, že teď bychom se mohli klidně vydat třeba na vodu a prozkoumat, co je tady v okolí. Jinak jsem tady teda viděl docela dost těch toho dřeva. Auč. Takže kdybychom potřebovali udělat nějaký
třeba točák, klidně se můžeme to vrátit. To už snad nebude tak strašný. Takhle z dálky, jak je to osvícení, jak to vypadá celkem fajn. Jo, nebo, to vypadá líp. Nebo možná, že bychom mohli to si vyprázdnit věci a zkusit třeba někde kouknout na ten příkaz na nastavování toho spawn pointu, aby jsme se mohli přestěhovat. Co ty na to? Jo, aby jsme se spawnovali třeba tady, jo? Ne, tam jak bylo to tlačítko. Jo, jo. Nebudeme přeci cheatovat, že jo?